někdo jenom říct, jestli už... Ano, vidíme. Ano. Dobře. Dobře. Tak dámy a pánové, přejeme vám hezký večer a společně s kolegyní Osol sobě bychom vám chtěli říct dnes něco o homonymii mezi oikonymy a antroponymy, která jsou zakončená stejně na slav. Než se k tomu ale dostaneme, tak já bych asi začala tím vůbec, jak funguje automatická morfologická analýza. My jsme si pro vás nachystali takovou jednoduchou větu. Brno zdraví Prahu, protože tak to dnes opravdu je. A na této jednoduché větě bychom vám nejdřív velmi stručně chtěli ukázat, jak automatická morfologická analýza funguje, protože to bude důležité pro to, aby bylo pochopitelné, co jsme dělali v tom našem příspěvku a proč. První krok automatické morfologické analýzy je tokenizace, což je rozčlenění toho textu, v našem případě teď tady té krátké věty, na jednotlivé tokeny. Když to úplně zjednoduším, tak můžu říct, že se jedná o rozčlenění těch řetězců od mezery k mezeře. Ve skutečnosti to úplně tak triviální není, ale pro tady to, tu naši potřebu si myslím, že to takhle můžeme nechat. Takže ten první krok je tokenizace, kdy rozdělíme Brno zdraví Prahu na 4 tokeny. Ve druhém kroku té automatické morfologické analýzy dochází k přiřazení lematu a k porovnání s morfologickým slovníkem. Takže když se podíváme na ten první token, tak tam máme lema Brno, ale může mít dvě morfologické značky, dva tagy. Ta morfologická značka v těch pražských korpusech Českého národního korpusu má 16 pozic, je mnohem delší než to, co vidíte tady, ale pro ty potřeby té tabulky tady ta první úvodní část byla úplně dostačující. Tady je vidět, že to je neutrum, že to je podstatné jméno středního rodu jednotného čísla a v prvním nebo ve čtvrtém pádě. U toho tokenu zdraví už se nám ta situace trošku komplikuje, protože jednak se jedná o neutrum ve středním rodě, ale když se podíváte, tak už máme 6 různých pádů. Tato forma totiž může patřit i adjektivu zdraví v množném čísle mužského životného v prvním pádě a v pátém pádě. A nebo to ještě můžeme tuto formu přiřadit k lematu zdravit, což je sloveso a může to být třetí osoba jednotného nebo množného čísla. Co se týče toho třetího tokenu Prahu, tak buď je to lema Praha ve čtvrtém pádě, no ale může to být také i lema Prah a potom to je mužské, neživotné a tady vlastně vidíte ty pády, které to mohou být. Úplně nejjednodušší je potom ten vykřičník, protože ten je zcela jednoznačný, je to interpunkce. No a ve třetím kroku té automatické morfologické analýzy dochází k takzvané dezambiguaci. Česky se někdy můžete setkat s pojmem zjednoznačnění, ale vlastně ta dezambiguace je častější. No a tady vybereme vždycky jenom ten jeden jediný a snad jeden jediný správný nebo jednu jedinou správnou interpretaci, tak jak to vidíte tady v té tabulce. Zjednodušeně takto v těchto třech krocích probíhá tedy automatická morfologická analýza. A my se teď podíváme dál k těm slovům, která jsou zakončena na slav. Jo. Ještě tedy vlastně, abychom měli přesnou tu automatickou morfologickou analýzu, tak je potřeba, abychom měli bezchybnou tokenizaci, což, jak jsem říkala, od mezery k mezeře. Možná tady bych ještě dala poznámku, že zpracování víceslovných jednotek, o kterých taky budeme dneska mluvit, typu třeba Mladá Boleslav nebo Bohuslav Martinů, řeší samostatný modul, který potom zmíníme. Dále tedy přesná automatická morfologická analýza vyžaduje co nejobsáhlejší a nejpřesnější morfologický slovník, no a taky přesnou dezambiguaci. Když se podíváme na výrazy, které jsou zakončeny na slav, tak je můžeme rozdělit do dvou skupin a máme tam potom jednu takovou
podskupinu. V té jedné skupině tam jsme zařadili antroponyma, což jsou maskulina typu Boleslav, Přibyslav, Miroslav, Jaroslav, Svatoslav. Je to celá řada mužských jmen. Vzhledem k tomu, že v určité fázi té naší analýzy nebo naší korpusové sondy nám do hry vstoupila i ženská přechýlená jména, tak bych je tady chtěla zmínit, i když nejsou zakončená na slav, ale na slava. Takže museli jsme do hry zařadit i ženská jména typu Boleslava, Miroslava, Jaroslava, Svatoslava, jsou poměrně frekventovaná. No a potom máme ještě oikonyma, místní jména, což jsou vždycky feminina, která končí na slav. A jako příklady Boleslav, Přibyslav, Miroslav, Jaroslav, Svatoslav, je jich celá řada. Já tady udělám teď takovou historickou odbočku, protože pro nás bylo důležité, že ta antroponyma jsou vždycky mužského rodu a oikonyma jsou vždycky rodu ženského. No a jak vůbec vznikla? Vznikla praslovanským sufixem j, který vyjadřoval posesivitu a připojoval se pouze k názvům živých bytostí. Ale tento sufix nebyl příliš produktivní, ale potom se uplatňoval při tvoření právě místních jmen, jako například Boleslav, ale není to jediné zakončení, je tam třeba i Chotěboř, Jaroměř, Litomyšl a podobně. No a tady ta přivlastňovací přípona potom způsobila měkčení a vlastně podnítila ten přechod od původně mužského rodu k rodu ženskému. Takže systémově, pokud se jedná o místní jméno, které končí na slav, tak je vždycky ženského rodu. Já se teď vrátím zpátky tady k tomu snímku, který jsem už měla, a to proto, abych vás upozornila na to barevné odlišení. Ta antroponyma maskulina jsem vybrala pro ně modrou barvu, ženská jména potom jsou značená červenou barvou a ta místní jména jsem označila zeleně. Já vám totiž v zápětí ukážu tabulku, kdy nejprve jsme se zabývali tím, že máme nominativ antroponym a nominativ těch oikonym homonymní, ale nakonec ta situace vůbec v realitě se ukázala mnohem komplikovanější. Snažili jsme se vám tady ukázat, co všechno může mít stejnou podobu, protože tím, že automatická morfologická analýza opravdu vychází z formy, tak když se podíváte tady do toho prvního řádku, tak my můžeme mít homonymní formu jednak v prvním pádě jednotného čísla, jak informoval Miroslav, nebo v prvním pádě pokud je to oikonymum, ale taky ve čtvrtém pádě, pokud je to oikonymum, ale taky se tady tento tvar Miroslav vyskytuje ve druhém pádě feminin v plurálu. To už musí posoudit manželé a přátelé všech Miroslav. Takže tady máme opravdu všechny nebo čtyři různé tagy a jednu formu. Když se podíváme o řádek nebo do té prostřední části, tak tady máme zakončení slava, ale vlastně vidíme, že je to homonymní i s antroponymy. Tady už nám vypadla ta oikonyma, protože mají jiné paradigma, takže tady už máme, skoro bych řekla, o starost méně a zbývá nám jenom tři tvary. No ale i v zakončení slavy není úplně jednoduché na dezambiguaci a na rozlišení, protože když se podíváte, v jakých různých kontextech se vyskytuje ten tvar Miroslavy, tak je to poměrně pestré. Všechny věty, které vidíte tady před sebou, tak jsme vyhledali v korpusu tady tímto dotazem. Dali jsme, že hledáme slovo, které začíná na velké písmeno, potom má nějaký prostředek a končí na slav. Takže toto je vlastně začátek, kde jsme začali přemýšlet, jakým způsobem vylepšit automatickou morfologickou analýzu, když máme takovou velkou homonymii. Udělali jsme tedy korpusovou sondu,
Protože ten cíl byl zlepšit automatické značení. Já jsem tady dala jenom takový ilustrační obrázek, abyste se mohli podívat, že ta chybovost byla opravdu, tak nechci říct úplně velká, ale prostě ta automatická morfologická analýza nebyla úplně přesná. Takže i když tady máme Miroslavu, tak je značená jako muž nebo jako maskulinum, to M tady Jaroslava Venigerová také značené jako maskulinum a Soběslav jako město nebo oikonymum značené jako ten Soběslav. Tady ten obrázek, který vidíte, tak ten jsme, nebo seznam těch slov jsme získali tímto CQL dotazem. Zase hledali jsme něco, co začíná, nebo slovo, které začíná na velké písmeno, je zakončené buď na slav nebo slava, ale vyřadili jsme lema oslava, protože to nám tam ze začátku dělalo paseku, takže to jsme dali bokem. Tady tímto dotazem jsme dostali 3 716 726 výskytů a chtěla bych říct, že veškeré níže uvedené číselné údaje, které se budou týkat počtu chyb, vycházejí tady z tohoto čísla a tu korpusovou sondu jsme provedli na korpusu SYN-V8, který zahrnuje korpusy SYN 2000, 2005, 2006 publicistiku, 2009 publicistiku, SYN 2010, 2013 publicistiku a taky SYN 2015. Ještě také zahrnuje publicistiku z let 2010 až 2017, která sice už byla součástí těch velkých synů od verze 4 až po verzi 7, ale taky tam je dosud nezveřejněná publicistika z roku 2018 a ta má objem zhruba přes 150 milionů slov. Pokud by někoho zajímalo, čím je korpus SYN-V8 anotovaný, tak vlastně má slovník, morfologický slovník Morflex, tu jeho nejnovější verzi, a potom anotace byla dělaná pravidlovým dezambiguátorem Langer, statistickým tagrem a ještě tam je uplatněný nástroj Franta, což je frazeologický modul. To automatické značení opravdu není lehký úkol. Když se podíváte na takovou jednu pěknou autentickou větu z korpusu SYN-V8, tak kromě toho, že jsem vám tady vyznačila modře to, co nás zajímalo, tak ještě se můžete podívat, že toto je opravdu jako velmi vtipně napsaný text, protože se jedná o prohlídku výstavy s názvem Váhy, míry, závaží, na zámku vám ukáží. A tady máme znovu ty míry s mírou, takže tady je ještě další homonymie, nejenom, že Mirka, míra, tady tento míra, ale ještě ta míra jako apelativum. Takže je to takový oříšek. No, tak jsme se snažili s tím nějak vypořádat. Jak je možné zlepšit to automatické značení? No tak jedna z těch možností je mít opravdu velký a dobrý morfologický slovník, který bude obsahovat prostě celou řadu těch různých forem. No a ten druhý případ je, že je také dobré mít jako přesnou a správnou desambiguaci. Takže kombinací těchto dvou věcí by opravdu mohlo dojít ke zlepšení té automatické morfologické analýzy. My jsme se vydali oběma těmi cestami a první tedy začnu morfologickým slovníkem. Já jsem vám tady udělala aspoň print screen, jak vypadá morfologický slovník, protože přestože jste uživatelé mnozí z vás korpusu, Českého národního korpusu, tak do morfologického slovníku se jen tak nepodíváte, protože těmi nástroji se tam nedostanete. Vypadá tedy takto. A kromě toho tagu, což vidíte, vlastně ta bílá písmenka potom sestavují tu výslednou automatickou značku, tak tady na kraji to červené je i třeba semantické značení, kde to G znamená geografické jméno a to Y znamená antroponymum, může to být i příjmení, může to být i
křestní jméno, není to úplně přesně rozdělené, ale v korpusech Českého národního korpusu není možné vyhledávat podle toho semantického značení. Zatím třeba jediné korpusy, které to mají, tak jsou korpusy Aranea. My jsme se tedy dívali, co není doplněné v tom morfologickém slovníku a našli jsme 37 výrazů, které by bylo dobré do toho morfologického slovníku doplnit, aby automatická morfologická analýza nepřiřazovala značku X jako nerozpoznaný slovní druh. Aspoň, abyste měli představu, co tam chybělo, tak z těch antroponym, z mužských jmen, třeba Čáslav, Sudislav, Suclav, možná by někteří z vás namítli, že no, to jsou ale jména, která v dnešní době nejsou frekventovaná. To je sice pravda, nicméně v textech, v korpusech se vyskytují a není to až tak jako úplně zanedbatelné, takže vzhledem k tomu, že jsme se do toho pustili, tak jsme si říkali, že to uděláme pořádně. Z těch přechýlených jmen jsme navrhli Zlatoslavu, to bylo jenom jedno. No a s Oikonym tam aspoň třeba zmíním dvě na doplnění. Jedno je obec Stanislav a druhé Zbyslav. Tolik tedy k morfologickému slovníku. A teď se ještě podíváme na ten druhý pilíř, a to je dezambiguace. S kolegyní Osol sobě jsme vytvořili 16 pravidel pro dezambiguaci a z nich tedy 13 nám funguje 100% a 3 pravidla nám tak trošku drhnou ještě, bych řekla, a hlásí nám false positive. Já vás teď nebudu zahrnovat úplně jako všemi 16 pravidly, ukázala bych vám jenom 3 z nich a podíváme se na ta, která fungují 100%, tam ale nejde úplně o pravidlo. A potom se podíváme na ta, která fungují dobře. Tady jsem se snažila to udělat do takové přehledné tabulky, aby bylo vidět, co funguje a co nefunguje. Začnu od spoda tím, co nám nefunguje, abychom to měli odškrtnuté. Nefunguje nám dezambiguace proprií zakončených na slav, tam, kde se vyskytují elová příčestí. My jsme si mysleli původně, že tím, že antroponyma jsou vždycky maskulina a ta oikonyma, že jsou vždycky feminina, takže by nám mohl výskyt těch elových příčestí pomoct v té dezambiguaci. Ukázalo se ale, že tudy cesta vůbec nevede, protože ty kontexty jsou tak rozdílné, že jsme tam nenašli nic, čeho bychom se mohli chytit. Co nám ale funguje 100% a velmi dobře, je doplnění víceslovných jednotek do Multivert Lexical Database Lemur, což je lexikální databáze těch víceslovných jednotek. Ten korpus SYNV8 ještě, nebo na ten korpus SYNV8 ještě nebyla použitá, ale třeba na ten nový korpus další, který vznikne letos, už by mohla být. Ta databáze je pořád budovaná. A tam jsme navrhli spojení typu Mladá Boleslav nebo Bohuslav Martinů a další, třeba Jaroslav Seifert taky. Spojení, která jsou frekventovaná a která opravdu se vyskytují v tom jako takto pospolu a mohla by tato databáze vlastně přispět k té lepší dezambiguaci. Potom jsme si taky všimli, že když je to ženské jméno, a teď tím myslím jako jméno křestní a příjmení nějaké ženy, a má to tady tu formu jakože Slava a dále potom Ova, jakože třeba Jaroslava Žižková, tak v tomto případě, i když je to nějakým způsobem vyskloňované, tak se jedná vždycky o ženské jméno. Někdy ty úplně nejjednodušší a nejbanálnější věci fungují nejlépe a řeknete si, no to je vlastně jasné. No to je jasné, ale člověk na to musí přijít a musí to nějakým způsobem sformulovat. To, co nám funguje tak jakoby dobře,
Ne úplně stoprocentně, ale řekla bych, že poměrně dobře. Je ten návrh pravidel dezambiguace v koordinovaných skupinách. Ukážu vám jedno pravidlo, jak jsme se tomu věnovali. Nebo také pravidla v kontextu vybraných substantiv, která označují místo nebo sídlo. Tam jsme řešili i třeba, jak tam je, já nevím, hrad, obec nebo něco podobného, také vám ukážu, jak jsme se tím zabývali. Analogicky jsme potom postupovali i nebo vytvořili pravidlo v kontextu substantiv označujících funkce. No a pak jsme si taky všimli, že ta substantiva, buď antroponyma, anebo oikonyma, že se vyskytují v řadách, nebo chcete-li v řetězcích. To znamená, že pokud jsou vedle sebe antroponyma, tak nebývá mezi nimi zamícháno nějaké oikonymum. A obráceně, pokud se jedná o nějakou řadu nebo řetězec oikonym, nebývá mezi nimi zamíchané nějaké antroponymum. Což si taky ukážeme a toto taky pomohlo. Tak, co nám opravdu funguje stoprocentně, tak je doplnění toho slovního spojení do té databáze Lemur. Tady můžete vidět jenom takový ilustrační obrázek toho značkování, které není úplně přesné u toho jména Bohuslav, protože tady F znamená femininum, takže vlastně tato dvě a tady to další bylo označené špatně. Je to jenom print screen z korpusu, ale není to, že bychom to museli vyloženě nějak jakoby hledat a selektovat. Vlastně i když dáte Bohuslav Martinů, tak takový promíchaný výsledek dostanete vlastně hned na té první stránce. Tady je vidět to spojení slava a ova, že ve chvíli, kdy vlastně je ten řetězec tak, jak ho vidíte tady, tak v tomto případě se jedná o přechýlené ženské jméno. Tady vidíte, že Jaroslava Matějčková je značena jako maskulinum a vlastně jsou to i všechny ostatní případy, i když je zřejmé, že se jedná o femininum. Jaroslava Samková, Bohuslava Zemanová a podobně. Také je to věc, která je poměrně častá. Je to, dalo by se říct, velmi jednoduché a zrovna tady by to značkování vylepšilo. Nebo ne, že by to vylepšilo, ale vylepší. Ty návrhy na té doplnění té databáze víceslovných jednotek, tady jich je jenom pár, že třeba Bohuslav Martinů, Jaroslav Seifert, Miroslav Horníček, Miroslav Donutil, Miroslav Kalousek. Máme vytipovaná ještě další jména. Co se týče oikonym, tak tam opravdu je jenom mladá a stará Boleslav, protože žádné další oikonymum, které by bylo jako víceslovná jednotka, jsme nenašli. Tak. A tady už bych vám chtěla ukázat, jak jsme formulovali pravidla, která by mohla pomoct pro dezambiguaci. A já jsem si na pomoc vzala naši babičku s dědečkem Zuzana a Miloslav Žižkovi. A teď se tedy vrátím zpátky. Promiňte. Tak, omlouvám se. Je to tak, že pokud vlastně, brali jsme to tak, že pokud se v levém kontextu vyskytuje slovo, které má velké písmeno a končí na A, tady jsme vycházeli z toho, že většina těch ženských jmen končí na A. Ano, můžete namítnout, že existuje i Ruth a Esther, i tím jsme se zabývali, ale zůstaňme zatím při tady tomto pravidlu. Když končí na A, a potom to slovo keyword in context. Tady ještě možná taková vsuvka bych chtěla doplnit, že tady ne asi úplně terminologicky správně užíváme ten termín keyword in context ve smyslu slova s velkým počátečním písmenem a konečným řetězcem slav. Ano, pokud bychom to brali jako ortodoxně, tak to keyword in context je celý výraz hledaný tím uvedeným CQL dotazem. My jsme si ho ale vlastně stáhli jenom na to naše slovo, které má velké písmeno a končí tím řetězcem slav.
Takže pokud tady potom je tohle slovo a v pravém kontextu je něco, co končí na -ovi, tak potom platí, že tady to naše hledané slovo, které má velké písmeno, končí na -slav, tak je maskulinum a mělo by mít lemma, které začíná velkým písmenem a končí na -slav. Tady jsem vám chtěla ukázat aspoň nějaký doklad z korpusu. Pokud jsme zadali tady ten dotaz, který vidíte tady, tak jsme našli asi 1417 chyb v dezambiguaci a tady je to možná pěkně vidět, že zrovna Helena a Jaroslav, že Jaroslav tady je značené jako oikonymum nebo respektive jako femininum, ale přitom se jedná o toho Jaroslava. Podařilo se udělat, že všichni Jaroslavové, Svatoslavové a Miroslavové, kteří by opravdu měly být jako, nebo ta slova měla být značena jako mužské, jako maskulinum, tak tady je značené jako femininum. Takže toto je jedno pravidlo. A to další se zaměřilo na, nebo to další jsme se zaměřili, nazvali jsme ho typ město Soběslav. Tady jsme se ponořili do vod oikonym. No a snažili jsme se vypozorovat něco, co by nám pomohlo. Tak tady jsme zjistili, že pokud v tom levém kontextu jsou výrazy jako obec, město, lokalita, vesnice, městy, oblast, zámek, ves, vesnička, městečko, víska, tvrz nebo hrad a potom se jedná, potom následuje to slovo s velkým písmenem, které končí na slav. A pokud v tom pravém kontextu není jako to není jako že z něčeho, tak potom platí, že tady to naše slovo, které má velké písmeno, končí na slav, má značku jako femininum a lema, které má velké písmeno a slav. Nevím, jestli to bylo úplně přehledné, jak jsem to vysvětlovala, nicméně tady aspoň bych vám chtěla ukázat, jak to funguje v korpusu, že pokud je tam třeba obec Bořislav nebo město Miroslav a městy z Vladislav a podobně. Tady v tomto případě bylo 2370 chyb a vlastně povedlo se nám to nějakým způsobem vychytat. Dál jsme se zabývali těmi řadami. Možná, že tady ten text je příliš komplikovaný, ale když vám to potom ukážu na těch dokladech z korpusu, tak tam to bude lépe to bude vidět, že pokud vlastně se jedná o to, že to naše slovo s velkým počátečním písmenem je v řadě s ostatními oikonymy nebo s ostatními antroponymy, tak pravděpodobně patří do té stejné řady. Takže abyste si to dovedli lépe představit, já jsem tentokrát tady zvolila zobrazení bez tagu, bez té morfologické značky a to proto, aby se mi to tam vešlo, abyste viděli, že to opravdu funguje, že antroponyma jsou v řadách mnohdy a že tam mezi nimi nejsou zamíchaná žádná oikonyma. A to stejné potom platí i pro oikonyma. I ta mnohdy tvoří různé řady a opravdu se jedná o místní jména a není tam zamíchané žádné antroponymum. Když se na to podíváme, tak jsme měli vlastně různé typy chyb v dezambiguaci, buď třeba v antroponymech známých osobností, to byl ten typ Bohuslav Martinů, co jsme navrhli do té databáze, nebo v kombinaci rodné jméno a příjmení, tak tam jsme našli těch chyb nejvíce. Chyby ve víceslovných oikonymech těch nebylo tolik, ale v těch koordinovaných skupinách, což byl ten případ Zuzana a Miloslav Žižkovi, tam byly, nebo v kontextu pojmenování míst nebo v pojmenování funkcí. Tady jsme postupovali podobně jako v tom případě, když jsme tam dávali město, hrad, tvrz, ves, vesnička a podobně. Tady se jednalo o jména, o výrazy typu starosta, místostarosta, mluvčí, trenér a podobně.
A ještě jsme narazili na chyby v koordinovaných řadách proprých, což bylo vlastně, že těch chyb bylo celkem hodně, ale nakonec vlastně se nám podařilo, nebo těmi pravidly, tam jsme dostali jenom 17 plus 1, teda false positive hlášek, takže jsme to brali jako, že to je úspěch, že to je vlastně fajn. A když bych to celé tak nějak zhrnula, tak jsme doplnili, navrhneme na doplnění do morfologického slovníku 37 výrazů. Máme další víceslovné jednotky, které navrhneme na zařazení do té databáze Lemur. Máme formulováno pravidlo respektující to spojení slava a ova. No a sformulovali jsme 16 pravidel na zlepšení dezambiguace. Z nich tedy 13 funguje 100%. No a asi bych tady ráda ještě doplnila, že přestože v některých případech, což jsou ta tři naše pravidla, nefungují úplně 100%, tak většina těch pravidel má jako velmi dobré výsledky. A i když vlastně ten náš výsledek toho zlepšení dezambiguace není až tak významný, tak si pořád myslíme, že je to výsledek, který je zajímavý. Většina těch sledovaných výskytů se objevuje v publicistických textech a jsou to slova, která jsou frekventovaná a vlastně to, na co jsme přišli, lze aplikovat také na skupiny podobně utvořených proprí. Takže i třeba tam, kde to končí na clav, clava, jakože třeba Václav, Václava, nebo Bohumil, Bohumila, nebo Bohumír, Bohumíra, tak vlastně ta pravidla, která jsme vytvořili, nebo ten postup by šel analogicky aplikovat i na tyto skupiny, přestože třeba už se jedná pouze o antroponyma, ať teda maskulina anebo přechýlená, že už tam do hry nevstupují ta oikonyma, ale přece jenom by tam ke zlepšení mohlo dojít. No a to je od nás z Brna všechno. Tak já vám velmi děkuji za pozornost a s kolegyní se těšíme na případné dotazy.